Tady mám další zajímavý titulek. Nenáviděná připevněná víčka u PET lahví. Číry aktivismus planetě to nic nepřináší. Pamatujete, jak se mě dělali zase hlupáka, jak jsem říkal, že se z toho nedá pít? Tak jsem se dále o to zajímal. No a zjistil jsem, teda, že ten blbej uzávěr, nebo já nevím, jak to mám říct, jako, že vám to tam vadí při pití, takže je tam stejné množství plastu, jak předtím. Jo? Tak to je asi pozitivní. Ale v tomhle článku se píše, že zkrátka většina spotřebitelů to nepřijala pozitivně, já myslím, že nikdo z nás jako normální. No a že je to otravná změna, a že je to zakázané od letošního července, ty volné uzávěry. Já nevím, tak jak když dopiju tu láhev, tak ten uzávěr zašroubuju. Ne? A myslím si, že je to nějak zásadní. A objevuju si vědecká zjištění, že inovace životního prostředí vůbec nic nepřináší. Jo? A profesor Markus Prem, působící na fakultě strojního inženýrství na Vysoké škole Kempten v Bavorsku, který se zabývá obaly v potřebitelských produktů, říká, že opatření postrádá logiku, protože nic nepřináší ani uživatelům, ani životnímu prostředí. Je to čistý aktivismus, který má jen uspokojit špatné svědomí Evropanů. Co se týče odhazování víček od plastových lahví, podle Prema, bylo jejich množství nalezených v oceánu, řekách a jezerech extrémně malé. Ano, viděli jsme ty úplně obrovské plochy plastu v moři, plná katastrofa. Takže průmysl byl nucen investovat miliardy euro do nové výroby a to vše kvůli efektu, který je prakticky neměřitelný, uvedl Prem. Podíl Evropy a Ameriky na plastech vyplavovaných do moře je malý, většinový podíl má Asie a tam to moc neřeší. Pokud bychom chtěli něco skutečně měnit, museli bychom začít jinde. Jasně, ty naši kritici budou říkat, no ale Babiš, 2019, ano, já jsem proti plastu, jsem proti plastu. Ale ty úředníci, víte, oni jsou tam stále a ty ministři se mění, no tak asi nám to zapomněli říct, tuhle pitomost. Ale já se nevymlouvám. Já len říkám, že je to blbost, nic to nepřináší, normální člověk, když to vypije, tak to zavře. No a čeká nás samozřejmě velká debata o zálohování PET, lahví a tak dále. A takže to jenom k těm připevněným víčkám, protože se mi k tomu zase psali. Takže chtěl jsem vám jenom říct tuhle zajímavý komentář. Plasty jsou špatně, ale řešme skutečně tam, kde jsou. A jsou jich plné oceány a to tu Evropu moc nezrušuje. A Asie, ta to asi moc neřeší.